Dobrý den, zdravím vás u další online hodiny fyziky na téma světlo. Tentokrát se budeme zabývat částí, která se věnuje odrazu světla, a sice odrazu od rovinného zrcadla. Takže začneme takovou jednoduchou situací, kterou už všichni jste někdy viděli. A tou situací je pro nás teď tady ten úryvek z nějaké pohádky, jestli pak poznáte, z jaké pohádky. Tak, slyším správně, je to z pohádky o Sněhurce. Tak, tady nás bude z té celé pohádky zajímat vlastně tady tato část, která zde je, a to je rovinné zrcadlo. Takže celá kapitola spadá teda ještě jednou do kapitoly světlo a je to část zobrazení zrcadlem a první část bude zobrazení rovinným zrcadlem. Tak, já tady mám takovou fotografii, všimněte si, je to nějaká místnost a v té místnosti si můžete všimnout, že tady na zdi je zrcadlo. To zrcadlo vytváří nějaký obraz, když se na něj podíváme. Dokonce bychom byli schopni říct nějaké vlastnosti toho obrazu. My se k ním dostaneme později. Nás teď bude zajímat to samotné zrcadlo, co to je, čím je tvořeno. Takže já ho tady sundám teď z té zdi a vezmeme si ho tady před sebe a zkusíme ho rozmontovat. Takže když ho rozmontujeme, tak zjistíme, že úplně na povrchu je rám. Tak to je část, která nás asi z pohledu fyziky teď úplně zajímat nebude. Podíváme se dál. Další vrstvou je skleněná deska. A pod tou skleněnou deskou se nachází kovová fólie. Takže já teď ten rám dám pryč, protože opravdu ten pro nás žádný význam v tomto okamžiku nemá. A můžeme říct, že zrcadlo, rovinné zrcadlo, je tvořeno vyleštěnou kovovou plochou. Proč vyleštěnou? No, aby pěkně odráželo světlo, které dopadá na tu kovovou plochu, aby ho odráželo rovnoměrně. No a je přikryto skleněnou deskou, která má chránit tady tu kovovou vyleštěnou desku, aby se nepoškrábala. Takže co je to rovinné zrcadlo? Víme. Můžeme teď vyzkoušet, jak rovinné zrcadlo odráží paprsky. Teď začneme situaci, abychom mohli vůbec se posunout někam dál, tak jak se rovinné zrcadlo znázorňuje. Znázorňuje se pomocí takzvané schematické značky. Ta schematická značka vypadá tak, jak ji vidíte teď tady na obrázku. Má přední část, to je ta, na kterou dopadá ten světelný paprsek, a pak je tam zadní část, to je to, co většinou je na zdi, nebo to, co je odvráceno od vás. Takže pokud zde budu mít takovýto obrázek, situaci máme tady celika, který se sám pozoruje v zrcadle, tady máme zrcadlo, a chtěl bych teď tu schematickou značku umístit do toho obrázku, tak ji budu muset tímto způsobem točit, protože tato část je před zrcadlem, to znamená, ty paprsky dopadají a odráží se od zrcadla. Toto je vlastně to, co je na té zdi. Takže víme, jak vypadá schematická značka a můžeme teď prozkoumat, jak to zrcadlo funguje. Takže já tady mám takovou situaci, tady vidíte zrcadlo, rovinné zrcadlo, a já držím v ruce teď tady laserový paprsek, kterým posvítím do toho zrcadla. Takže pokud posvítím, tak teď vidíte, že ten laserový paprsek se mě od toho zrcadla odrazí a dopadne tady před zrcadlem na zem, ale současně ho vidím i v tom zrcadle. Tak a pojďme to teď prozkoumat. Takže takto ten paprsek posvítí na to zrcadlo a odrazí se od něj. Tak a jak je možné, že já ještě vidím teda tady za tím zrcadlem nějakou tečku, která je stejná jak tady tato tečka. Tak já trošku teď zesvětlím ten obrázek, abychom viděli nějaké věci, které potřebujeme vidět. Takže první věc, umístím si zde schematickou značku zrcadla. Takže toto je ta odrazivá část, od které se ten paprsek odráží.
A uděláme si, sestrojíme si ještě kolmici k té odrazivé ploše. Takže toto je kolmice k tomu zrcadlu. Tak a můžeme teď prozkoumat. Máme tady nějaké dva úhly. Úhel, který svírá ten paprsek, který dopadá na to zrcadlo s tou kolmicí. A pak zde máme úhel, který svírá paprsek odražený zase s tou kolmicí. No a pokud si to změříme, tak zjistíme, že oba dva mají v tomto případě úhel 35 stupňů. Tak, pokud teda to je jenom taková jednoduchá úvaha, pokud bychom chtěli být přesní a vyzkoumat to pečlivě, tak bychom použili takovýto kotouč. Tady máme rovinné zrcadlo, což je vlastně ta vyleštěná plocha a necháme dopadat paprsek pod úhlem. Tady máme kolmici k tomu zrcadlu. Takže tady máme úhel dopadající o paprsku a úhel paprsku odraženého. Dopadající odražený. A vidíte, že úhel dopadu je 30 stupňů, úhel odrazu je taky 30 stupňů. A teď bych mohl vyzkoušet, že to bude opravdu platit pro všechny úhly dopadu a odrazu. Tak, takže můžeme teď to nějakým způsobem zobecnit. Takže říká se tomu zákon odrazu a platí, že dopadající paprsek a odražený paprsek svírají s kolmicí dopadu stejné úhly nebo úhly o stejné velikosti. Takže platí, ještě vrátím zpět, že úhel dopadu a úhel odrazu, úhel dopadu a úhel odrazu se sobě rovnají. Dopadající a odražený paprsek svírají s kolmicí úhel o stejné velikosti. Zákon odrazu. Můžeme opět vyzkoušet takovým pokusem. Tak budeme mít tady jednoduchý nástroj, kladívko. Já si ho umístím před zrcadlo. Tak, tady mám teď obraz, který bude v zrcadle vidět. A zkusíme teď zjistit, jak se k sobě ten předmět před zrcadlem a ten obraz, jak se k sobě vzájemně chovají. Takže první, čeho si můžeme všimnout, že ten obraz za zrcadlem je zdánlivý. Protože je vytvořený za zrcadlem, tak je zdánlivý. Tam nic za tím zrcadlem není, tam máte přece zeď. Nemůže tam být to kladivo. Když byste šáhli za to zrcadlo, tak přece tam to kladivo nebude. Takže zdánlivý znamená, že je neskutečný, že tam ten předmět není. Nemůžete ho tam uchopit. No? Ten předmět je před a obraz je zdánlivý. Na co je za zrcadlem, to se bere, že je neskutečné, zdánlivé. Tak další předmět je, říkáme, vzpřímený, jsme orientovaný, když vezmu topůrko a ta úderná část je nahoře, no topůrka k úderné části, ten obraz má stejné pořadí. Topůrko, úderná část, to znamená, oba dva mají stejný směr z dola nahoru, takže je vzpřímený. Čeho dál si můžeme všimnout? Tady ten směr od topůrka k tomu úderné části je doprava, kdežto u obrazu je ten směr doleva. Takže je stranově převrácený. Takže to, co je před zrcadlem vlevo, tak za zrcadlem je vpravo a opačně. Tak, můžeme ještě něco změřit, tak zkusíme změřit, jak je velký ten obraz. Vidíme, že je to nějakých 10,5 cm. Předmět před zrcadlem má taktéž 10,5 cm. Takže předmět i obraz jsou stejně velké a můžeme si to zapsat, že mají stejnou velikost. Tak a jak je to se vzdáleností od zrcadla? Tak opět změříme vzdálenost obrazu od zrcadla. Ta je 5,7 cm. Vzdálenost předmětu od zrcadla vidíte, že také 5,7 cm. Takže můžeme říct, že jsou
obraz i předmět ve stejné vzdálenosti od zrcadla. Tak, máme tady vlastnosti, které si teda teď ještě jednou shrneme na takovémto obrázku. Pro vás možná jednodušším, takže budu mít tady kladívko, které, jak poznám, že je před nebo za zrcadlem, podle odrazové plochy, takže je před zrcadlem. Tady budu mít své oko, budu se dívat a teď jsem zvědav, jak to s tím kladívkem, kde ho já uvidím. Tak, paprsky postupně mě vezmu tři body, vezmu si tu úplně údernou část, kde přechází to půlko v tu železnou část a pak třetí bod si vezmu úplně dolní část toho purka a vedu paprsky světelné, které mě dopadnou do oka. Tak a já teď, když si protáhnu ty jednotlivé paprsky, tak uvidím to kladivo za zrcadlem. To znamená, obraz kladiva je za zrcadlem, takže zdánlivý. Dál jsme zjistili, že je vzpřímený, stejně velký. Vzpřímený znamená, když kladívko tady má železnou část nahoře jako předmět, tak obraz má také železnou část nahoře. Stejně velký a stejně daleko od zrcadla, ale je stranově převrácený. Tady ta část, kterou budu zatloukat hřebík, kde doleva, tady jde doprava. Jo? Jakoby od tohoto půrka. Doprava, od toho půrka doleva. Tak to zobrazuje rovinné zrcadlo. Tak, pojďme nějaké konkrétní situace. Takže máme tady dva nápisy, které jsou před zrcadlem, před rovinným zrcadlem. A já se ptám, jakým způsobem se mi ty dva nápisy zobrazí, co uvidím v zrcadle. Tak, možná ještě než vás nechám odpovědět, tak vám trochu napovím. Takže tady mám zrcadlo rovinné a tady mám písmenko R. A já teď budu chtít zobrazit to písmenko R v tom zrcadle. Tak podívejte se, jak to dopadne. Je to to, co jsme si teď říkali. To znamená stejně veliký, stranově převrácený, ve stejné vzdálenosti vzpřímený. Jo? Tak si teď představte, že bych tady měl nápis, jak se ten nápis v tom zrcadle zobrazí. Takže já to teď vrátím zpět a zkusíme dokončit ten úkol. Tak, možná jste si to už zkusili napsat a dostali se tady do této situace, že to bude zobrazeno v tom zrcadle takto. Tak, kde, pokud ještě dám tady takovýto nápis, tak se mi zobrazí zase stranově převrácený, to znamená ten text jde z dola nahoru, tak jde také z dola nahoru, stranově převrácený, stejně, ve stejné vzdálenosti od zrcadla a stejně velký. Tak, kde se můžeme setkat s rovinným zrcadlem? Tak těch situací určitě vymyslíte spousty, takže já uvedu jenom konkrétní nějaké situace, které možná úplně tak na první pohled nevnímáte. Takže pokud někde jdete třeba po ulici a vidíte svůj odraz ve výloze, tak je to rovinné zrcadlo. Pokud jste někde u vodní plochy, tak v té vodní ploše vidíte se zrcadlit třeba tady v tomto případě ten most. Zase je to rovinné zrcadlo, pokud teda nefouká, tak je to rovinné zrcadlo a ta hladina je rovná. Tak, další situace, která se používá, tak rovinná zrcadla se využívají třeba v periskopech, to znamená, to jsou zařízení, pomocí kterých je vidět takzvaně za roh. Takže když z ponorky se budete chtít podívat, co se děje nad hladinou, tak nemůžete z té ponorky vylézt. Musíte použít nějaké zařízení, které se podívá nejenom nahoru, to vám nestačí, ale potřebujete podívat se třeba před váma nebo za váma. Tak, tady mám tři situace a já ve všech třech situacích zvýrazním jednu část. Podívejte se, a teď se zeptám, proč ty nápisy na tady těch
vozidlech jednotného integrovaného systému jsou stranově převrácené. Jo? Ať to stop u policistů nebo u hasičů nebo i pro té sanitky jsou stranově převrácené. Proč jsou tak vy pospátku? Tak, odpověď je velice jednoduchá. Pokud pojedete po silnici ve vozidle a za váma pojede policie a bude chtít, abyste zastavili, tak kdyby ten nápis měl stop, tak jak jsme zvykli, tak vy byste ve svém zrcátku v autě, když se díváte, co se děje za vámi, viděli ten nápis tak, jak ho vidíte teď. Takže byste velice dlouho přemýšleli, co vlastně tam je napsáno. Pokud oni ho ale na to auto své umístí stranově převrácený, tak vy v zrcátku uvidíte stop. Nebo za váma pojede sanitka, představte si, že byste začali luštit E, C, N, A. Hrozně dlouho by vám trvalo vlastně, kdo to za váma jede. Ale v okamžiku, kdy oni si to dají na auto opačně a vy se podíváte do zrcátka, tak to uvidíte správně a hned čtete ambulance. Stejně tak je to teda s těmi hasiči. Tak. Další ještě nějaké užití, tak tady mám třeba světlovody. Pomocí světlovodů se přivádí světlo do místností, které nemají okno v domácnosti. Takže třeba do koupelny, tady vidíte ten světlovod, to znamená, to je část, která je na střeše. Pomocí různých zrcadel, to znamená, vidíte, že to stačí vyleštěný kov, se vám to světlo dostane až do té místnosti, která nemá svoje vlastní okno. Tak, ještě jeden příklad. Tady máme jízdní kolo. A na tom jízdním kole si můžete všimnout dvou pro nás důležitých věcí. Tak první je tady ta odrazka na kole a druhou je tady ta zpětné světlo. Tak, pokud byste se pořádně podívali na to, jak vypadá ta odrazka, tak zjistíte, že je velice strukturovaná a je to z důvodu, aby opravdu všechno dopadající světlo se odráželo v tom směru, ze kterého to světlo přišlo. Je to z důvodu, že když někdo na vás posvítí z boku, tak aby to světlo se vrátilo zpět. A když pojede auto, pojede k vám z boku, tak aby jeho světlomety při osvícení toho vašeho kola detekovaly odražené paprsky a viděli pozor, jede tam cyklista. Tak jsme u aut. Samozřejmě bychom mohli s tím pokračovat, ale nechám si to ještě potom do další kapitoly u jiných typů zrcadel. Tak, pokud bych měl sestrojit obraz geometrického útvaru rovinným zrcadlem, mám tady takový to útvar, který je před zrcadlem, toto je to vlastní zrcadlo. Jediné, co tady využijete, je znalost z matematiky, osová souměrnost, takže si vezmete ty význačné body, které ten předmět má a sestrojit jejich obrazy. Na pomocí osové souměrnosti dostanete obraz. Takže dá se říct, že to je propojení s matematikou. Tak, můžeme teď už shrnout. Takže rovinné zrcadlo je vyleštěná kovová plocha, která je chráněna skleněnou vrstvou a vytváří nám obraz, který je zdánlivě, na neskutečně za zrcadlem, vzpřímený, stejně velký, stranově převrácený a stejně daleko za zrcadlem, jako je předmět před zrcadlem. Využití v koupelně, v periskopu, odrazky různé, prosvětlení budov, kosmetické zrcátko a tak dále. Tak, zákon odrazu nám říká, že úhel, který dopadá na rovinné zrcadlo, se odráží pod stejným úhlem. Na paprsek dopadající na zrcadlo se odráží se stejným úhlem, pod jakým dopadá. Takže úhel dopadu a úhel odrazu se sobě rovnají. Tak, tady už jenom promítnu zdroje, které jsem použil při tvorbě tady této hodiny. Já se s vámi rozloučím. Mějte se pěkně. Tady je to zrcadlo. Možná doma najdete, vemte si ho, podívejte se na něj, vyzkoušejte si nějakou tu situaci, kterou jsme si tady ukazovali pomocí nějakého textu, když ho dám vzhůru nohama, že bude taky vzhůru nohama.
Zkuste si tam umístit nějaký jiný předmět před to zrcadlo a prozkoumejte, jak se to chová. Tak, děkuji vám, těším se na vás u další hodiny. Ta další hodina bude věnována také zrcadlům, ale budou to zrcadla kulová. Takže mějte se pěkně a naschledanou.